Hlavním organizátorem projektu e-shopista je konzultační společnost Aconver. VIP partnerem projektu e-shopista je společnost Zásilkovna. Kdysi, ale to spoustu let, na diskuzních, teď už jsem to dlouho nebyl, na diskuzních forech, u Slevomatu se říkalo, že ti lidi jsou trošku diskvalifikovaní, kteří přijdou s tím kuponem, třeba v některých restauracích, dostávají menší porce, ale to fakt many years ago, jo? Jak to dneska je určitě, pokud by se vám to stalo u těch partnerů, věřím, že máte systém na jejich eliminaci. Jo? To je, jak jsem mluvila o tom hodnocení, jo? Tím, že to je úplně klíčová metrika, tak my jsme byli blbí, kdyby jsme prostě spouštěli partnery, kde budou zákazníci dávat jako čím dál tím horší hodnocení, jo? Protože pro nás je prostě nejstrátovější ta nabídka, která má špatný hodnocení. Protože pro nás to znamená, že ty lidi prostě musíme kompenzovat, respektive chceme je kompenzovat. Jo? Máme prostě tu garanci spokojenosti, to znamená, že někdo nespokojený, my kompenzujeme. To znamená, každá takováhle nabídka, která má negativní hodnocení, je pro nás jako extrémně ztrátová a fakt jako není. Jak to kompenzujete? Finančně nebo další těma, slovo? My máme těma kreditama, jo? Jo. Že to je taková prostě naše měna, jeden kredit, jedna koruna. To znamená, jako to je nejlepší kompenzace, kdy my i vlastně vyzýváme toho člověka, aby zkusil buď to něco jiného, nebo aby zkusil prostě nějaký jakoby podobný zážitek a viděl, že prostě u nás to takhle není jasně, normální, že to je výjimka. Jasně. Prostě dostanou nějaký jiný voucher, taky se prostě jakože snažíme se jako vyhovět. Tak samozřejmě ztrátově pak je, že jo, protože se stane špatný. Pokud to nedokážete vyreklamovat plné výši u toho dodavatele, nedokáže to přesvědčit dalšími argumenty, tak... Tím chci říct, že tohle prostě není rozhodně standard, jo, že by prostě ten zákazník byl nějaký skriminovaný. Já si pamatuju ještě jeden takový hezký case, kdy my jsme nějakou hospodu, která prostě fungovala dobře, lidi byli spokojení a najednou došlo jako k strašnému propadu a týden totální průser a majiteli se nešlo dovolat. Pak se mu jako dovolalo a on byl vlastně jakoby v Alpách si jel zaližovat a vlastně personál to jakoby nedával, že to jakoby odstřelil. A to je takový ten právě ten typ v tom biznisu jakoby v tom lokálu, že i takovýhle věci se můžou stát a právě třeba to je to, proč máme tu garanci spokojenosti, jo? Když si to vezmete jinak, tak je to naopak ten důvod, že my velmi rychle dostaneme zpětnou vazbu na toho partnera, tu nabídku můžeme vypnout a nemusíme ji tam jako mít nebo nemít, jo? Tak ono je to všechno jakoby celkem jakoby chytře postavené. Ještě ten slib byl vymyšlený vzhledem k partneru, že třeba partner jo. Očekává, že bude mít díky akci s vámi trvalé klienty, ale myslím si, že to je případ od případu, že prostě někdy se ti klienti vrací, záleží na komoditě, na lokalitě, no. Že? Kdy vy se vrátíte jako do hospody po druhý? Kdy vy jsem se spokojený, vrátíte? Že? No, přesně tak. Jo, a to my bohužel neovlivníme, to ovlivní jenom ten partner. Jo, to znamená, partner platí jenom za přivedeného zákazníka, takže tam žádný sliby prostě nejde, že bychom něco porušovali, ale ty lidi se vrátí jenom, když jsou happy a to bohužel my neovlivníme. Jo, takže taky tohle úplně nechápu. Drobná otázka k zákaznickému servisu. Ten je pro vás jako asi elementárně nebo hodně důležitý, vzhledem k tomu, že prodáváte primárně jako voucher nebo nějaký zážitek do budoucna, který si nikdo jako neošahá, nešáhne si na něj. Tak jak k tomu přistupujete? Je mi jasný, že je to důležitá věc. Pojďme říct něco praktického. Co by třeba... To jsou možná ty sliby, jak se někdo ptal předtím, že to je vlastně, že prodáváme ty sliby. Ano, že? Je to tak. No, je to jo, tak. Je tak jak to jako, jak to jako zdůvěryhodnit, jo, pomocí toho zákaznického servisu. Co děláte tak dobře? Kromě toho, že ta garance je super, jo, to je jako nespochybnitelné. My nikdy nechceme mít prostě plechovou bednu, jo, kam prostě člověk zavolá, musí naklikat 3 tlačítka a pak čeká, co se stane. Takže pro nás je prostě hlavně klíčový, že chceme být k dispozici. Jo, a opravdu jako i investujeme do toho, aby tam ten tým byl, aby tam byl kdykoliv k dispozici, že prostě mají víkendové směny, fakt, aby prostě ten člověk velmi rychle dostal odpověď a ten problém se vždycky vyřešil. Jo, a když je prostě ta nespokojenost, tak aby byl prostě náležitě kompenzovaný. Takže 24/7 režim jedete? 24/7 to není, jsme tam od 7 do 10. Ale prostě mně přijde, že v jakýmkoliv vztahu je hrozně důležitá péče a být k dispozici a stejně tak je to prostě ve vztahu jak s těma zákazníkama, tak s těma partnerama, takže o to se snažíme, prostě být k dispozici a komunikovat, aby měli opravdu ten pocit, že se o ně staráme. A ještě mně přijde, že třeba i právě díky Honzovi máme hrozně hezky navržený celý ten web a celý ten proces jako a ty jako prostě nejčastější dotazy a takhle prostě, aby tam nedocházelo k těm chybám nebo prostě problém s těma nejčastějšíma dotazama nebo takhle se snažíme prostě jako řešit jako už produktu, to bys mohl možná Honzo říct něco tady taky. Honzo, řekni nám něco. Na tom vyšíval celkem dlouho. Jak jsem říkal, tak se koukáme fakt pravidelně na to, kam, kde končí ty cesty toho uživatele, takže se snažíme odstraňovat. A jak jsem říkal o tom AB testování, takže fakt ty vlastně chyby vidíme v podstatě dennodenně, jako když tam nějaký jsou, tak je měníme. Měníme je poměrně rychle. A ještě co nebylo zmíněno, tak fakt od začátku vlastně třeba Tomáš Čepr jako dbal na tu zákaznickou podporu. On to vlastně často zmiňoval, že vlastně, myslím, že čtvrtý člověk už byl prostě jak v podstatě full time prostě zákaznická podpora.
která vlastně, a hrozně jsme se tím chlubili, vlastně, že se neschováváme vlastně za nějaký e-mail, je tam prostě reálná osoba a i na Facebooku vlastně jako jsme vystupovali hodně a důvěryhodně. Dokonce třeba jsme tam měli jednu, nebo vlastně máme jednu super osobu, a to je vlastně velvyslanec zákazníků, dlouhodobu to dělal třeba Petr Bořuta, ten často dělají takový jako fakt wow efekty pro ty zákazníky, jako že mají třeba narozeniny, tak jim doručí květiny, pak samozřejmě se to šíří jako lavina, vlastně ty spokojený vlastně děkovný řeči. A vlastně monitorujeme samozřejmě to, co se u nás šustne někde jinde, tak si pamatuju na jedno krásný vlákno na Mimi Bazaru, kde vlastně tam třeba ten Petr komunikoval vlastně hrozně poctivě s těma všema maminkama. A myslím, jako, že třeba tohle bylo hrozně jakoby levný marketing. A ono dá se to ilustrovat na tom, že my čas od času posíláme prostě nějaký dotazník spokojenosti zákazníkům, kde mají možnost napsat cokoliv. A je strašná sranda, že my třeba v mobilech, tím, že máme tu hybridní aplikaci, tak ne všechno tam je super a občas tam dostaneme jako nepěkný reakce, jakože chápu, proč to ty lidi řeknou a řeknou to na plnou hubu. A my se jim ozvem a jako velmi asertivně to s nima řešíme a takový a reakce první většinou bývá. Ježíš, já jsem omlouvám, mě v životě nenapadlo, že na tohle bude někdo reagovat. Jo? Opravdu každá ta připomínka, která tam je hozená a je nějakým způsobem negativní, tak se prochází, protože pro nás je ta zpětná vazba obrovsky důležitá. Možná vlastně dobrý hint, co říká Michal, máme takovou jednu věc, že vlastně možná pro všechny e-shopy, když jsme na e-shopistovi, takže když e-shopy často posílají newslettery, a ty ten zákazník ten newsletter dostane a odpoví na něj. Tak já si myslím, že většina těch odpovědí vlastně, kde vám končí. Dobře, nevím, koši. Kde to přijde do toho e-shopu? A ještě to občas tam vidíš na no ten e-mail, neodpovídejte. Ještě si vemte, že my posíláme třeba milion mailů denně. Ale pak, když na to někdo odpoví, tak to k někomu propadne, že to není jako, že by jsme to ignorovali, jo? To je prostě jako strašně malá věc, ale vlastně, když se nad tím zamyslíte, tak jako ten impact je fakt velký, to jak říká Michal, jo? Prostě. Šíří ta spokojenost je hrozně silný potom, že on je vděčný a projeví to nějakým způsobem. Chápu, že tohle už není práce jenom zákaznického servisu, nicméně kolik tak jako lidí je opravdu dedikovaných na to, že bere telefony, přemýšlí, reaguje na sociálních sítích. No asi všichni, ne? Stejně teď je tam asi kolem 15 lidí. 15 a oni právě mají i takovou jakoby volnou ruku v tom, jaký akce vymýšlet. Jo? Takže oni třeba, já nevím, teďka plánují grilování se zákazníkama, nebo udělali to, že si udělali z několika zákazníků kámoše, mají tam prostě asi 15 nebo 20 kámošů, co jsou takový jako trošku influenceri, jo? Nebo jsou to lidi, kterým říkají, co na Slematu vidějí, co by tam třeba udělali jinak. Jo, potom dělají právě ty wow, ty se dělají hodně často, jo? Že paní prostě přijela z nemocnice, tak my jsme jí tam prostě poslali dort. Jo? A to jsou potom věci, které se šíří i na Facebooku samozřejmě organicky a je to jako fakt nejlepší forma marketingu, ale my to fakt děláme jako z toho důvodu. Je to, neděláme to prostě nápadnou cestou, proto se o tom moc neví, ale myslím si, že to hrozně pomáhá. Jak to vlastně právně formálně je? Když si koupím jako zákazník ubytování na 3 dny, nějaký wellness pobyt a ten hotel zkrachuje, kdo za to ručí? Kde je vlastně mým obchodním partnerem? My jsme jenom zprostředkovatel, tudíž my bychom za to ručit nemuseli, ale my za to ručíme právě tou garancí spokojenosti. Jo, to znamená, můžu říct, jako jiný portály to tak nemusí mít, jsme fakt jenom zprostředkovatele, ale u nás tu záruku máte. To je takový ten hezký případ, jak byla ta cestovka na té Sicílii, ne? Nebo kde to bylo? To jo, jako to stalo se, nebo ono se třeba, že děje to, že cestovky jsou dneska už všechny pojištěný, že jo, proti krachu, nicméně prostě, když zkrachujou, tak ty zákazníci ty peníze dostanou třeba až za půl roku. A když jedou na dovolenou a nemají prostě peníze na zbyt, tak v tu chvíli nemůžou jít na dovolenou, že jo? Protože to je u té cestovky. To znamená, my v tu chvíli jsme opravdu za to ručili a všem zákazníkům jsme prostě vrátili peníze, ještě jsme je odškodnili, aby si mohli hned koupit dovolenou. Zase nakonec jsme stejně na tom jako vytratili, že tam bereme my na sebe, jakoby ten, že jsme se to měli třeba líp prověřit nebo tak, že tak jako ten zákazník je fakt u nás na prvním místě. Já si nemyslím, že to u nás zase takový kliše, jako to hodnocení nabídek a všeho mluví jako za všechno. Já se ptám, to je jenom extrémní situace, nepředpokládám, že by nastala každý den, že jo? Ale jestliže ho holič prodá nevím, 300 kuponů a pak dostane infarkt, že jo? Tak jako do toho stříhá. Jo? Jo, tak to mě zajímalo, prostě ta situace řeší. Interní tým.